U Ševětína na Českobudějovicku začíná výstavba dalšího úseku dálnice D3. Jak důležitý je pro propojení aktuálně rozestavěných úseků a jak je to s dokončením celé dálnice, na kterou řidiči čekají už bezmála 30 let? Podrobnosti přímo na místě stavby zjišťuje Radim Bártů. Začíná se stavět další úsek dálnice D3 na jihu Čech. Téměř 11 kilometrů mezi Borkem a Ševětínem na Českobudějovicku vyjde na 933 miliony korun a stavba by měla být hotová v roce 2020. Od základního kamene vám přeji dobrý den. Investorem stavby je ředitelství silnic a dálnic a naším prvním hostem je generální ředitel Jan Kroupa. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, ve výběrovém řízení zvítězila firma Eurovia CS mezi 10 zájemci nebo kandidáty. Co o jejím vítězství rozhodlo? Tak o vítězství rozhodla především cena. To znamená, těch 933 milionů byla nejvýhodnější cena, nejlevnější cena, kterou jsme dostali. Znamená to 66% předpokládané ceny, se kterou jsme počítali. Kdyby měl být úsek Ševětín-Borek hotový, a kdyby se měl napojit na ty zbývající rozestavěné části? Tak Ševětín-Borek, my máme vlastně díky teď Ševětínu-Borku budeme mít rozestavěnou čtvrtou část dálnice před Českýma Budějovicema. S trochou nadsázky můžu říct, že skončíme před Českýma Budějovicema. Chtěli bychom v tomto roce samozřejmě pokračovat dál a zahájit realizaci i obchvatu Českých Budějovic. Speciálně tento úsek pro zprovoznění je plánován za 36 měsíců, celkové dokončení je 48 měsíců. Na druhou stranu z pohledu uživatele je důležitý těch 36, kdy bude normálně komfortně užívat dálnici, těch zbylých 12 měsíců je na to, že se dotahují vady, nedodělky, že se vyhodnocují souhrnné závěrečné zprávy zhotovitele o jakosti a tak dále. Má ten úsek nějakou specialitu, je něčím zvláštní? Jak ten úsek se dá říct, každá dálniční stavba je zvláštní a speciální svým rozsahem. Na druhou stranu, že by tu byl nějaký extrémní most nebo snad extrémní tunel, tomu tak není. Jsou tu na druhou stranu dvě velké mimoúrovňové křižovatky. Máme tu samozřejmě mosty, kterých dohromady je 4+1, kdy jeden je ekodukt. Co snad je asi jakoby největší, tak je ten rozsah zemních prací, kdy tady dohromady máme 550 tisíc kubíků výkupů a zpětně zase dělání násypů dohromady ve 445 tisících kubicích. Už ty přípravné práce tady zatím na silnici první třídy číslo 3, jako je kácení stromů, omezovaly provoz. Na co se mají teď v nejbližších týdnech a měsících připravit řidiči? Ta silnice 1/3, my se ji pokusíme pokud možno nechat v tom stavu, to, jak to je. Samozřejmě budou lokální uzavírky typu tak, jak vidíte dnes. To znamená, že tam je kácení mimo lesní zeleně, musíme ty stromy nějakým způsobem zpracovat a odvést. Jsou to všechno lokální záležitosti. Kde určitě bude změna tak toho dopravního vedení, tak bude na přelomu těch staveb jednak tady té Ševětín-Borek a té předchozí, které my říkáme 309.1 a 309.2, kdy musíme převést přes dočasný stavební objekty tu dopravu někam jinam, takže tam bude dílčí přeložka. Nicméně znamená to pořád, že budeme jezdit v režimu 1+1, tak jak jezdíme teď. No a potom za 2 roky téhle výstavby tady vytvoříme 1/2 dálnice, převedeme ten provoz sem a vlastně vrátíme se na tu stávající 1/3, kterou předěláme na zbylý profil dálnice. Pane řediteli, já vám prozatím děkuji. No a my si teď pojďme graficky připomenout, v jakých úsecích se dálnice D3 aktuálně staví. V Jihočeském kraji teď dálnice D3 rychle roste na 4 úsecích mezi Veselým nad Lužnicí a Českými Budějovicemi. Letos firmy dokončí 8 kilometrů. Na podzim začne stavba obchvatu krajského města. Po letech dohadů o vedení trasy příprava postupuje také ve středních Čechách, kde projektanti plánují stavbu tunelů. Naším dalším hostem je ministr financí Andrej Babiš. Přeji vám dobrý den. Dobrý den. Kdy plánujete, my jsme teď viděli, nebo diváci viděli úseky, které ještě chybějí, kdy plánujete jejich dostavění, respektive jak na ně vezmete peníze? Tak to je samozřejmě otázka pro pana ministra dopravy a pro šéfa ŘSD. Já když jsem nastoupil do funkce, tak jsem slíbil, že budou vždy peníze na dálnice, na obchvaty, na opravy silnic 2. a 3. třídy. Je to naše priorita, máme obrovské zpoždění. Když si vzpomenete, otvírali jsme D8, to trvalo 32 let.
tady ta dálnice taky měla být už dávno hotová, protože České Budějovice jsou vlastně jediné krajské město, které nemá spojení s Prahou jako dálnici, takže bohužel tu základní dálniční páteřní si jsme měli mít dávno a my dneska bojujeme hlavně s těmi zákony. Na tuto stavbu bylo potřeba stovky razítek, stovky, desítky různých institucí se k tomu vyjadřují, takže my potřebujeme zjednodušit legislativu a peníze jsem slíbil, že budou a jsou a i minulý rok, jak jsme ušetřili z rozpočtu ministerstva financí, tak 3 miliardy jsme převedli do rezortu ministerstva dopravy. Existuje už nějaký finanční výhled nebo plán, kolik by tady si ta stavba, dostavba ještě vyžádala? Tak to samozřejmě nevíme. Tady je problém, že tady ještě chybí asi 4 úseky v jeho českém kraji. No a potom máme samozřejmě Středočeský kraj, tam je 5 úseků. Tam bohužel jsme ztratili čas, kdysi tam byla jasná trasa, ale díky panu Bursíkovi jsme ztratili 5 let. Takže je potřeba, aby skutečně všichni táhli za jeden pro vás a vzali to jako prioritu. Ale peníze v každém případě vždy na takovéhle projekty budou, protože je to priorita a je to důležité pro každodenní život každého z nás. Pane ministře, já vám děkuji. Děkuji. No a dalším, který tu dnes poklepával na základní kámen úseku D3 mezi Borkem a Ševětínem, byl také ministr dopravy Dan Ťok. Dobrý den. Dobrý den. Jak to je, tahle otázka zajímá na jihu Čech hodně lidí, s napojením D3 na tu rakouskou dálnici? Tam připravujeme asi 3 nebo 4 úseky, které dneska mají buď EU, nebo tam EU dopracováváme. Náš zájem je, abychom co nejdříve tuhletu část měli připravenou a mohli začít soutěžit a stavět. Takže to, co jsme slíbili našim rakouským kolegům, že bychom rádi propojili Českou republiku směrem na Linec na jejich teď už dokončovanou dálnici, tak bychom to rádi udělali opravdu v nejbližší době. Je tady ještě jedna věc, obchvat Českých Budějovic, kdy se začne s jeho výstavbou? Obchvat Českých Budějovic, ten má obnovenou EU, my v současné době žádáme o územní nebo o stavební povolení, zároveň vykupujeme poslední pozemky a já jsem přesvědčen, že v druhé polovině tohoto roku někdy v září, v říjnu zahájíme i tyto 2 úseky. Teď méně příjemný aspekt celé věci, pověst českých dálnic, těch nových úseků kazí problémy poměrně brzké, zvlnění povrchu na D8, nekvalitní povrch na D3. Chystáte nějaký přísnější dozor na těch stavbách? Přísnější dozor už byl zaveden a víte, já bych trošku chtěl opravit jednu věc. Tady se pořád mluví a bere se, že máme špatnou kvalitu našich dálnic. Není to pravda. To, že vám někde uteče, že máte nějaké artéské studně, kde je velký pokles toho podloží. To se prostě může stát všude a napravíme to. Celá česká síť se vlastně hodnotí podle dálnice D48, kde to zvlnění je a kde je velký soudní spor, bohužel, a obtěžuje to řidiče a podle opravované D1, ale chtěl bych ubezpečit všechny diváky, že dálnice se staví ve stejné kvalitě jako v Německu a já jsem přesvědčen, že to uvidí velmi brzy. Už tedy prosím stručně, jak se vysvětlujete třeba tady to, že se objevily problémy s povrchem úplně bezprostředně vlastně po dokončení stavby tady na D3? To se stává se to třeba nějakou technologickým problémem nebo hlavně v tom podloží a já jsem přesvědčen, že to opravíme. Víte, kdo nic nedělá, nic nepokazí, ale chtěl bych ubezpečit, že jsou dostatečně dlouhé záruční doby, aby se ty věci dali pohlídat a aby to opravdu zaplatil ten, který to zapříčiní. Pane ministře, já vám děkuji. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. No a naším dalším hostem je Pavel Jeroušek, což je ředitel oblasti Čechy Střed společnosti Eurovia CS, tedy vítěz výběrového řízení a ten, kdo bude stavbu stavět. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste vyhráli výběrové řízení. Můžete zaručit, že bude tenhle úsek dokončen v termínu a bez závad? Ano, můžeme zaručit, že bude úsek dokončen v termínu a bez závad. Kolik lidí a techniky na to nasadíte? Nasadíme na to tolik lidí a techniky, kolik bude potřeba. Máte odhad? Ty počty se různí podle toho, jaké technologie se provádějí. To nejde takhle říct.
Pokud jde o to, co tady budete dělat, co bude nejnáročnější na té stavbě? Tak, jak možná už někdo jde podél stavby, tak může vidět, že se na stavbě kácí a je vidět, že vlastně ten čas, kde vznikne nová polovina dálnice, po té, co je vykácená, tak je vidět, že velkou část práce budou tvořit zemní práce, kterých tady je přes 500 000 kubíků. Vy stavíte také úsek Bošilec-Veselí nad Lužnicí, ano. Kdy bude tenhle úsek hotový? My stavíme úsek Veselý Bošilec, protože staničení je od Prahy a úsek by měl, pro termíny na tomto úseku jsou takové, že v letošním roce by mělo dojít teď k kompletnímu zprovoznění pravého jízdního pásu a do konce letošního roku by mělo dojít ke kompletnímu zprovoznění a následně další rok na úplné dokončení stavby. Pane řediteli, já vám děkuji. Naschledanou. Taky děkuji, naschledanou. No a my se teď podíváme do Rakouska. U Freistatu, nedaleko společných hranic, se výstavba tamní dálnice zastavila. Rakouští silničáři čekají na reakci české strany a situaci tam sleduje Veronika Kabátová. My v tuto chvíli stojíme nedaleko rakouského města Freistadt, což je přibližně 20 kilometrů za českými hranicemi. A právě v těchto místech, jak sami můžete vidět, stávající část rychlostní silnice S10 končí. Pro Rakousko je tato rychlostní komunikace zcela klíčovou stavbou, protože má ulevit zejména okolním obcím od dopravní zátěže. Podle modelů, které si Rakousko nechalo zpracovat, totiž v průběhu následujících 10 let, ta dopravní zátěž enormně naroste a nejezdí tady, jak můžete vidět, jenom osobní auta, ale zejména těžká kamionová doprava. A v tom roce 2030 by obcemi mělo projíždět až 18 000 aut denně, což je skutečně už pro obyvatele neúnosné. Rakouská strana v tuto chvíli má vybudovaných přibližně 22 kilometrů S10, což je zhruba stejný úsek, jako je z Tábora do Veselí nad Lužnicí dálnice D3. A teď se plánuje v roce 2017, by se měla zahájit stavba dalšího úseku, který povede odsud od Freistatu směrem k českým hranicím do obce Rheinbach. To je zhruba 8,5 kilometru. Ta další část až směrem k českým hranicím se v tuto chvíli pozastavila, protože i rakouská strana čeká, jak se bude vyvíjet situace na české straně, kde ta stavba je oproti Rakousku skutečně velmi zpožděná. Tam zatím dálnice se buduje k českým Budějovicím, ale celá ta zbývající část od českých Budějovic až směrem k rakouským hranicím je v tuto chvíli zpožděná. Pomalé tempo výstavby českých dálnic kritizují nejenom v Horních Rakousích, ale také v Dolním Bavorsku. Zástupci příhraničních regionů dokonce nechali vypracovat dopravní studii, z které jednoznačně vyplývá, že výstavba rychlostních silnic v Česku je příliš komplikovaná. Z té studie vyplývá, že obecně procesy stavebního povolení, výkupy pozemků, ale i vlastní zadávání podle zákona o zadávání veřejných zakázkách jsou natolik komplikované a stěžují investorům tu situaci, že naše dálnice z tohoto důvodu jsou pak nejen mnohem pomaleji realizovatelné, ale bohužel i dražší. Já myslím, že tohle by měla být výzva pro všechny politiky, pro poslance, kteří se chtějí zaobírat dopravní infrastrukturu nejen v Jihočeském kraji, ale obecně v naší zemi, aby právě na těchto věcech jsme se poučili od našich jižních sousedů. V souvislosti s pomalým tempem výstavby českých dálnic volají politici po legislativních změnách. Zda jsou nezbytně nutné, to už je otázka pro Františka Lehovce z Českého vysokého učení technického v Praze. Dobrý den, pane profesore, slyšíme se. Přeji taky dobrý den, slyšíme se, ano. Příprava těchto staveb, pane profesore, je podle vás opravdu zbytečně komplikovaná? Já si myslím, že slovo komplikovaná je ještě příliš, abych to řekl, milosrdný. Mně to připadá téměř jako poloviční zázrak, že v té situaci, v které jsme se mi ocitli, že vůbec ta příprava pokračuje aspoň tím tempem, že se některé stavby, byť samozřejmě spíše ty jednodušší, připravují. Jinak skutečně ten legislativní proces, který u nás nelze jinak nazvat než středověký, že je to téměř skutečně výjimečná situace, že se to tím úsilím těch dotčených aspoň podaří. Já si myslím, že to vyžaduje po radikální změně od stavebního zákona přes celý ty procesy, které a hledat nějakou obdobu, která byla přijata ve Spolkové republice Německo v 90. letech. Čili to je věc politické dohody, řekněme.
Nesporně. A já si myslím, vůle. Že právě teď tato zkušenost, která nás teď nastavila to zrcadlo, jak neuvěřitelně dlouhá, to jsou ne roky, ale desetiletí z hlediska té přípravy, mě nás nutí k tomu, abychom zásadním způsobem změnili to legislativní prostředí. A samozřejmě nejenom stavební zákon, ale celý ten proces, který s tím souvisí, to znamená posuzování vlivu na životní prostředí, ale také celý ten mechanismus, který umožňuje vlastně dneska kterékoliv iniciativě, která se prohlásí za postižená nebo respektive nějakým způsobem ovlivněná tu situaci, že může podávat námítky, procesy a dokázat toho, že zastaví vůbec tu přípravu. To si myslím, že prostě musí už skončit. A že myslím, že teď by ministerstvo dopravy mělo využít toho času do konce tohoto jejího období a připravit takovou legislativu, která by celý ten proces skutečně urychlila. Naše zkušenosti ze sousedních zemí, ze Slovenska, z Polska jsou skutečně tak dramatický, že už to nesnese odkladu. Ano, co se týče samotné ceny, tady u nás se obecně traduje, že výstavba dálnic v České republice je oproti zemím, které vy zmiňujete, to znamená Německu a Rakousku, neúměrně drahá. Jak to vy jako dopravní expert vidíte? Je to tak? Já jsem žádnou takovou kvalifikovanou studii nikdy neviděl. Řada těch konstatování byla poslední z NKÚ, která hodnotila zvláštní způsobem, bylo to v době, kdy se dokončily úseky 512 a 513 na silničním okruhu kolem Prahy, který byl extrémně mimořádně nákladný, máš to vlastně ty trasa, která střídá tunely z mosty. A tato délka byla srovnávána s obdobnou délkou dálnice ve Spolkové republice, která byla naprosto nesrovnatelným území. A z toho bylo odvozeno, že náklady na stavbu jsou vyšší u nás. Tohle jsou všechno, abych tak řekl, zvláštním způsobem ovlivňovaný, nebo dokonce, já nevím, jestli cíleně, by se to vytvořilo. To, co jste tady slyšeli, že vlastně ta nabídková cena, která dneska byla přijata na ten vzpomínaný úsek, je 60% projektovaných cen, dokazuje přesný opak. A myslím si, že pokud takové studie existují, strašně bych si přál, by dány k dispozici a mohli jsme je také posuzovat. Rozumím. Pane profesore, já vám děkuji za vyjádření a přeji pěkný den. Naschledanou. Děkuji taky za pozvání. Hezký den. Naschledanou. No a teď se podívejme z jihu Čech do Čech středních. Zatímco jihočeská D3 zažívá v posledních letech stavební boom, tak ve středních Čechách stagnuje. Dlouhé roky se tam řešila hlavně samotná trasa dálnice, která má vést přes chráněná území v Posázaví. A s takovým plánem nesouhlasili místní. Spor se tedy dostal až před soud. Plánování dostavby dálnice D3 se táhne skoro 30 let. Podle původních plánů už přitom měla být celá D3 hotová v roce 2010. U středočeské části je větší komplikace v tom, že tam nemáme zásady územního rozvoje, ta trasa není zakotvená. Prahu a Tábor dosud proto stále spojuje pouze silnice 1/3 a tak je jednou z nejvytíženějších komunikací první třídy v republice. Současná trasa plánované D3 vypadá takto. 5 úseků, 8 tunelů a 11 mimoúrovňových křižovatek. Cena 57 miliard korun. Trasa dostala souhlasné stanovisko od Ministerstva životního prostředí. Ředitelství silnic a dálnic teď jedná s dotčenými obcemi. Barbora Měkotová a Eva Šalepová, Česká televize. Pro jižní Čechy je dálnice D3 jednoznačnou prioritou. Jestli to platí i pro střední Čechy, rozjišťovala Eva Šalepová. Dobrý den, já teď stojím před budovou krajského úřadu Středočeského kraje přímo prostřed Prahy a je tady velmi hustá doprava, se kterou se ale musí potýkat třeba obyvatelé Benešova nebo Olbramovic a ti právě proto volají po dostavbě středočeské části dálnice D3. Jak to s její dostavbou v tuto chvíli aktuálně vypadá, tak na to už se budu ptát pana radního Františka Petrtýla, radního Středočeského kraje pro dopravu. Dobrý den. Dobrý den. Pane radní, tak je dostavba dálnice D3 ve středních Čechách pro kraj prioritou a je to stejně tak jako ve středních Čechách číslo jedna na tom, co tedy dobudovat? Rozhodně, protože dálnice D3 je velice významná dopravní stavba, která má zcela zásadní charakter a význam pro řešení dopravní situace. Jednak je to páteřní, hlavní páteřní dopravní tepna, když to tak řeknu, ze severu na jih, od Skandinávie přes Německo, Česko, Rakousko až do Řecka. Ale ten význam není jenom mezinárodní, ale velký dopad má i a velký význam má i na řešení dopravní situace ve Středočeském kraji,
v Praze a potažmo i v Jihočeském kraji, protože velké množství lidí jezdí ze Středočeského kraje denně do Prahy, tak si myslím, že tato dálnice by velmi tomu ulevila a vlastně by ty významné přilehlé regiony byly navedeny na tu D3 tak, aby skutečně plnila tu funkci té významné dopravní stavby. Plánuje se do Český kraj nějaké kroky, které by mohly napomoci k urychlení dostavby dálnice D3 tady? Tak, aby dálnice D3 mohla plnit zcela svoji funkci, tak musí na ní být navázány další potřebné dopravní stavby, různé přivaděče, obchvaty a tak. Zde to připravuje Středočeský kraj, některé stavby, které až bude spuštěna dálnice D3, aby byly už připraveny. Například obchvat Jesenice, Vestecká spojka, obchvat Jílového. A tady chceme jít trošičku příkladem, abychom v koordinaci se ŘSD a s ministerstvem dopravy spouštěli tyto naše stavby buď v předstihu, pokud to bude možné, nebo zároveň při otevírání různých úseků dálnice D3. O dálnici D3 ve středních Čechách teď s generálním ředitelem ředitelství silnic a dálnic Janem Kroupou. Ještě jednou dobrý den. Dobrý den. Vy jste loni investovali do té silnice, která je tam teď, silnice první třídy číslo 3, docela dost. Rozšiřování, nové předjížděcí pruhy, chystaný obchvat kolem Olbramovic. Nejsou to vyhozené peníze, když se mluví o D3, anebo to znamená, že D3 ve středních Čechách nebude? A vůbec ne. Ale znamená to, že silnice 1/3 i po té dostavbě dálnice D3 má svůj velký význam a bude samozřejmě obsluhovat velkou oblast. Pokud byste se podíval na mapu, tak vlastně dálnice D3 obslouží ty oblasti, které dnes jsou velmi obtížně obslužitelné z pohledu komunikace druhých a třetích tříd. To znamená, na jedné straně máme dálnici D4, na druhé straně máme silnici 1/3 a vlastně tím středem, kde ty obce jdou, tak je nedokážeme obsloužit. Silnice 1/3 potom bude samozřejmě spojkou, která víc se stane tou krajskou, už nebude tou mezinárodní komunikací jako teď. Na druhou stranu i ty intenzity, které tam zůstanou, budou významné. My jsme v tom minulém roce investovali jednak do 1/3 nebo prostřídaného dvoupruhu mezi Meroševice a Benešovem, ale máme třeba i úspěch, že máme vydané územní rozhodnutí na MUK Červené vršky, to je těsně před Benešovem. Máme podanou žádost o územní rozhodnutí na takzvanou okružní křižovatku Otopolu. Pracuje se a finišuje se na takzvané Benešovské spojce, která by měla potom přivést tu dopravu zase zpátky na dálnici D3. Pokud bych se podíval do těch obchvatů, tak asi tím nejzásadnějším, a vy jste už dneska citoval, je právě obchvat Olbramovic 1/3, který si myslíme, že je velmi důležitý a každý, kdo jezdí přes Olbramovice, tak vidí, že ta zátěž je tam enormní. Pane řediteli, děkuji, pěkný den. Taky vám děkuji, naschledanou. No a jenom připomínám, že dálnice D3 má spojit Prahu s českými Budějovicemi a potom rakouskými hranicemi. Zatím je z ní postaveno 42 km mezi Meznem a Veselým nad Lužnicí. Z poklepání na základní kámen nového úseku mezi Borkem a Šivětínem je to všechno. Přeji vám hezký den a předávám slovo do Prahy.